Na český fotbal se valí další korupční skandál. Šéf disciplinární komise fotbalové asociace Jiří Golda dnes potvrdil, že obdržel dopis, jehož autorem je rozhodčí Tomáš Adámek, a že se v něm píše o ovlivnění zápasu v minulém ročníku Gambrinus ligy. Celý případ už začala vyšetřovat protikorupční policie. Tolik Jan Moláček. Na 8 let půjde do vězení olympionik a trojnásobný mistr republiky v boxu Ludovít Plachetka. Vloni v červenci znásilnil ve svém autě 20-letou dívku. Rozluštit ožehavý rébus se snaží ve Francii. Dcera bývalé ministryně spravedlnosti totiž může mít až 8 otců. Podle sexy političky, která byla ve vládě bývalého prezidenta Nicolase Sarkozyho, by otcem 3leté dívenky mohl být jeden z nejbohatších Francouzů, miliardář Dominik Deseň, nebo například i bratr Nicolase Sarkozyho. Policisté pátrají po 48-leté Evě Vachníkové z Chodova na Sokolovsku. Žena má v úmyslu spáchat sebevraždu. Píše o tom v dopise na rozloučenou, který zanechala svým synům. S nimi dnes. Jak sestavit ještě úspornější rozpočet podle Kalouskova receptu? Vezmeme horší odhady vývoje ekonomiky, odečteme peníze, které by mohl stát získat zvýšením DPH, a vyjde nám dalších minus 26 miliard na výdajích. Šetřit se má například na dopravě, vědě nebo i na platech učitelů. To dnes vládě navrhl ministr financí. Vše sledovat. Jsou tomu 3 týdny, co manželé Rušovi z Třince posílali žádost o odstoupení od smlouvy s firmou, která jim na předváděcí akci vnutila zboží za 1000 korun. Na základě reportáže v televizních novinách jim tehdy firma slíbila, že od smlouvy okamžitě odstoupí a peníze vrátí. Jestli svůj slib splní. Temný den mají za sebou auta s modrými majáky. Jen v Praze vyjížděli policisté k několika nehodám policejních vozů a v jednom případě dokonce k havárii speciálního záchranářského auta v hodnotě 1,5 milionu korun. Za poslední měsíc je to už druhá nehoda speciálního lékařského vozu.